Děti moje, zítra je Silvestr a v pondělí se vracíte do škol. A protože mi na vás záleží, natočil jsem pro vás tutoriál, jak ve školní jídelně chálovat kurpicovou kaši. V tuhle chvíli si asi říkáš, co to je za kokotinu, ale když vydržíš, tak se všechno dozvíš a může ti to úplně změnit život. Video je tedy hlavně pro chlapce, protože děvčata už v tomhle věku hlídají figuru a vstupují do salátových gengů. Vysvětlím situaci. Vemeš krupicovou kaši z výdejního vokínka a posadí se ke stolu. V tuhle chvíli, kdyby si vzal bagr a zamíchal to, tak si skončil dřív, než si začal. Ze školy tě vyhoděj, holka ti dá kopačky a rodiče tě vyděděj. V podstatě rosteš pro kriminál. Přemýšlej ty vole, kdyby to mělo vypadat jako pomé pro prasata, tak už to za tebe udělají ty kuchařky. Nejběžnější styl, jak to chálovat, je od jižního okraje talíře k tomu severnímu. To je ale strašně v obyčejní, to dělají šedý myši a to přece nejseš. Zkušený borci vědějí, že nejdřív to chladne u krajů talíře. Takže zcela zákonitě otáčíš tím talířem a bereš to od krajů. Teď se nachystejí přijde ten big point. Ten největší borec, alfa a vůdce smečky, si vždycky vybírá to nejlepší. To znamená, že tou lžící kloužeš po hladině té krupicové kaše a nabíráš si to, kvůli čemu to vlastně jíš. A ve chvíli, kdy už je to krupicová kaše bez chuti, uděláš tohle. Vemeš talíř, jdeš k výdennímu v hlavu nahoře a rovný záda. Vyhodíš tam levej loket a položíš talíř. A teď hrdě proneseš. Hej kotě, hoď mě to zpátky do lesku, je to mám v plný palbě. A stará whitingrová se na tebe po v životě usměje. A hned to tam začne sázet cukříček, kakajíčko, máslíčko. Odvokínka už tě spolužáci nesou na ramenou, holky pod tebe hážou pod prdy a ředitelka ti vypisuje maturitní vysvědčení. Nemáš záč bráško, čau.